Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 10, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 15 a zároveň menší než 25. Vybarvěte žlutě. Nepustím se i hned do počítání, podívám se na tohleto vybarování. Otevřel jsem si číselnou osu, abych znázornil, cože to máme žlutě vybarvovat. Takže čísla větší než 15. 15 leží tady. 15. A mají to být větší čísla, čili na číselné ose doprava. No a potom tam je a zároveň menší než 25. Tady je 25. A menší čísla než 25 leží vlevo. Od 25. No a je tam slovo a zároveň. To znamená, že tato podmínka větší a tato podmínka menší musí platit na jednou. Čili pouze čísla, která leží takhle uprostřed mezi těmi čísly nebo uprostřed mezi, odpovídají požadavku. Větší než 15, menší než 25. Větší než 15 a zároveň menší dva, než 25. Tak to jsme si ukázali. Vrátíme se do příkladu a vypočítáme alespoň první sloupeček. Takže 28 plus 2 rovná se 30. 26 minus 9 rovná se 17. 34 minus 7 rovná se 20, kolik? 7, 15 plus 7 rovná se 20, no, 22, ano. Tak a teďka ještě jednou si ukážeme v rychlosti, cože to budeme žlutě vybarvovat. 15 jsem si našel na číselné ose nebo označil a mají to být větší čísla. A 25, menší čísla. A tady je napsáno a zároveň. Takže to, co je mezi. Tak, jdeme na to. 30, ne, to je víc vpravo, to není uprostřed, to žlutě nebude. 17, ano, to leží někde tady, je to mezi 20, 15 a 25, žlutě vybarvím. 27, to je až za 25, ne. 22, ano, to je někde tady, takže to bych žlutě vybarvil. Rozumíte? Takže puste se do příkladu, třeba si i namalujte takovéhle jednoduché znázornění, abyste věděli, co budete žlutě vybarvovat.